Dobrý den, drazí diváci. Vítám vás již u 72. dílu pořadu Rozumu do hrsti. Můžete nás sledovat na platformách YouTube, Odyssey, Spotify, Apple Podcasts a Svobodná televize Info. Pokud se tak ještě neučinili, prosím, dejte odebírat a tlačítko zvonečku. Mým dnešním hostem je gnostik, historik, Religionista, magistr Jan Kozák. Dobrý den, vítám vás u nás. Já taky vítám. Zdravím. V dnešním díle bychom se chtěli zejména zim, zaměřit na vliv náboženství na politiku. Ale ještě než začneme probírat tyhle religionistická a konceptuální témata, tak se zeptám na jednu současnou otázku. Proč u nás v Čechách? Neustále tak moc inklinujeme k těm mainstreamovým stranám, které nám předkládají ty média toho hlavního proudu. Protože když se podíváme vlastně na zahraniční země, naše sousedy, jakým je třeba Rakousko, kde vedou svobodní, nebo například Německo, kde je v současné době druhá nejsilnější strana dle průzkumu AFD, můžeme se podívat na Maďarsko, kde Dlouhodobě vede euroskeptická strana Fidesz Viktora Orbána, anebo konec konců i na Slovensko, kde podle průzkumu má velkou naději vyhrát směr Roberta Fica. Takže, jak vy se na to díváte proč, proč zrovna My jsme, dal by se říct, v tom negativním smyslu takový premianti? No, tak to je otázka, která by se dala opravdu hodnotit velice dlouho chtělo by to historický exkurs, tak těch důvodů je celá řada. Jednak jsme nejzápadnější slované, to je potřeba si uvědomit, že jsme, že jsme teda opravdu zapíchnutí do toho německého světa, který nás obklopuje ze tří stran. A, a velkou roli tady hraje taky to, že jsme se jako jediný národ zbouřili proti tomu katolickému světonázoru a že jsme dostali vejpras obrovský a že vlastně tady proběhl holokaust, kdy veškerá naše elita byla zlikvidovaná, zůstalo jenom poddaneské obyvatelstvo, vesnické. A, a to podle mě se promítá až do dneška. Ty lidi jsou tady ochočení a bojí se, protože všichni jejich hrdinové z minulosti skončili buď na, na hranici nebo ve vězení nebo v exilu. Tak to určitě ovlivňuje i současný názor Čechů, ale pravda je, že právě to specifikované obyvatelstvo se nechce tak nějak odvažovat být v takové nějaké opozici, která by měla za následek, že by to jim poškodilo vůbec život a přišli by o majetek nebo o něco podobného. Tak to je jedna věc. Jo. Druhá věc je, že Tady je zajímavý fenomén toho, že jsme nejžidofilnější národ v Evropě. To nemá vůbec období, tohle to není žádná náhoda, kdy dokonce Pjakin Prahu označil za mysteriózní židovské centrum, jestli to neznáte. A je to znát samo sebou, protože jako. Většina těch aktivních reprezentantů na veřejnosti je židovského původu. Charta celá byla vlastně židovský hnutí, k kterému se sice připojilo pár Čechů, ale ty nesehrály žádnou význačnější roli. A to má zajímavou samosebou historii, protože toto takový nějaký židofilní směřování vzniklo po, po, v dobách, kdy vlastně jsme tady v Evropě zahájili protestant, protestantismus protože, jak známo, protestantismus, který potom měl takový velký úspěch v západní Evropě, tak vznikl tady u nás v Čechách a Luther a jeho kolegové se chodili učit do Čecha, četli Husovy spisy a ostatní spisy českých bratří a podobně, takže tady potom došlo k tomu, že v rámci takového jako takové rezistence nebo odboje proti katolictví se čeští bratři zčuchli s židovskými intelektuály. Víte, že společně i překládali právě kralickou Bibli. To je produkt nejen Jana Blahoslava a dalších českých bratří, ale právě ve spolupráci s židovskými překladateli, takže tady ta tradice nějakým způsobem vznikla a potom se promítla i do další historie, jak známo, tak Židé právě před Hitlerem utíkali hodně do Čech a tato zvláštní taková sympatie, tak ta zajímavým způsobem trvá, trvá do dneška. Takže to je další zdroj toho, proč to tady takhle vypadá. A, a, a potom je potřeba taky ještě zmínit tu důležitou okolnost, že přece jenom ta okupace v 68. roce byla velký zářez do české mentality ze které, ze které ze kterého těží do dneška ještě celá ta parta těch západofilů kteří slouží teda v Americe dneska k bídě tady toho státu a masově zkrátka to lidi opravdu odmítali a pořád ještě se v takové hloupé setrvačnosti domnívají, že když budou sloužit americké síle, takže pracují na svobodě a neuvědomují si, že to americké vězení je daleko horší, než, než, bylo to sovětský, protože sověti měli sice pitomou marx ideologii, ale nechtěli nás zničit, kdežto ta atlantská síla ta prostě pracuje opravdu na likvidaci národů a každý, kdo dneska slouží této síle, tak vlastně spolupracuje na likvidaci českého státu a českého etnika jako takového. To je potřeba, aby všichni, kdo nás poslouchají, si uvědomili a brali to jako důležitý argument k tomu, aby se konečně probudili a přestali této přestali té síle sloužit. No a my už teď přejdeme na ty vaše témata religionistické, můžeme říct. Které ze současných náboženství má největší vliv na politiku? No tak zcela nepochybně je to židokřesťanství a židovství, protože ta obrovská moc, která tady vznikla v tom západním světě, tak ta dneska vlastně obchvacuje celý svět. Víme, kolik stovek vojenských základen mají Američané po celém světě, že si dovolují naprosto všechno dělají řízené převraty, rozvracejí všechny země, kde jsou, kde je taková politická reprezentace, která jim nevyhovuje nebo která je nechce poslouchat. A, a vidíme, jaký, k, k, čemu to vede. Že? Vidíme, jakým způsobem se exploatovala po tím koloniálním systémem celá Afrika a Asie, a vidíme, že i my jsme se stali právě díky té servilnosti a nevlastenství kolonii že? západu, kdy jsme přišli víceméně o to, co nás živilo, to znamená průmysl a i o zemědělství. A tak jsme přišli prostě i o soběstačnost a samostatnost, o financích vůbec ani nemluvím, a o bankách, které nejsou naše a tak. Čili to já vidím jako rozhodně nejhorší nebezpečí, takové, takové jako jak oni tomu říkali, spojenec osad zlá, že jo, je, je, podle mě Washington, Jeruzalém, Praha. Jo, to, to jsou skutečný nepřátelé člověka a na případě Izraele třeba si můžeme všimnout, že se tam provádí po desetiletí holokaust domácího obyvatelstva. Palestinci mizej jako srnky v lese a vypadá to, že za chvíli vůbec žádná Palestína v Izraeli nebude. A je to taková ukázka toho, jak by dopadl svět, kdyby se národy této síle globalistické, anglosionské, taky někdo má takový termín docela trefnej, nebránili, že zkrátka by jsme zmizeli z planety úplně, protože to židovství má takovou velmi nebezpečnou tendenci, že nemá nikdy dost protože systém právě té víry a toho pohledu do budoucnosti je takový, že, že by prostě měli ovládnout celý svět, že si to slibují ve svých svatých knihách a že například Izraele a ostatně i Spojených států, že, kde, kde vlastně ve zahraniční politiku, jak známo, dělá židovská lobby, kdy všetka média nebo většina médií patří prostě židům. Tak, takže to si myslím, že je velmi agresivní a velmi nebezpečné. A proto jako gnostik a jako člověk, který, jako, kterému je sympatický buddhismus, brahmanismus a tyhle ty azijské kořeně indoevropské, teda duchovní systémy, tak, tak zkrátka se snažím nějakým způsobem probudit Čechy, aby si uvědomili, co to židofilství vlastně znamená že prostě se tady skovává neustále tím show a biznesem. Ta podstata, že třeba za druhé světové války zemřelo daleko víc Slovanů pod tím nacistickým jihem než Židů a přesto se o tom téměř nemluví a kdokoliv, kdo o tom něco řekne, tak je hnedka rusofil a hnedka je to Putinův agent. Ale ten nepoměr je, je obrovský, že jo? to bylo 30 milionů Slovanů, kteří zemřeli za ze druhé světové války, jako kdyby to neexistovalo. Tak na tu vaši otázku bych odpověděl, že si myslím, že nejnebezpečnější teda a nejvíc škodící ideologie a náboženská tradice je židovská a židokřesťanská. Oproti tomu samo je tady nepřátelství mezi islámem a židy, které je samozřejmé, protože přestože islám je také je možné ho zahrnout do té semické skupiny náboženské, která vychází z, z ten, ten, halal, že jo, a košer je v podstatě to samé, čili tam mají taky představu krmit Boha pomocí krvi obětí, což je zásadně démonské a špatné. Ale přece jenom ten Mohamed v té době, kdy, kdy on žil a co bylo všude kolem něj, tak tam bylo spousta gnostiků, spousta manichejců a buddhistů a, a, a tak dále. Takže včlenil do, to, do té dharmy mohamedánské tolik prvků vědeckých jak společensky, tak i ideově, že se značně odlišuje od toho čistě chtonického židovství, které uctívá prostě Jehovu jako pána světa sní o panství a nadvládě nad, nad celou země koulí, s tím, že ovšem ta představa, co to je dharma, co to jsou svaté povinnosti, se od jak té indoevropské tradice, tak od té islámské značně liší. Jo. Tam tam ta, ta tendence, kterou rozebírám ve svých knížkách, kterou mají čtenáři a posluchači k dispozici v biblioteka agnostika, tady není často všechno zmiňovat, tak ten rozdíl je tady zásadní, protože je potřeba natvrdo říct, že Židé převrátili smysl původního křesťanství, které předtím vzniklo jako odpor proti právě Demiurgovi, neboli židovskému bohu, se kterým gnostici toho Jehovu stotožňovali tak oni ho převrátili takže prostě z ďábla gnostického udělali boha a z boha udělali ďábla takže tady už ta převrácenost ta perverzita která se promítá neustále do vítězství této síly kterou máme každý den na talíři tak je znát. Já to vidím jako naprosto nebláhou, dědictví, kdy tady lež se radostně dostahuje a, a pravda je potlačovaná. Je to právě díky tomu, že se tady stalo tohleto převrácení hodnot a nic horšího než prostě ta perverzita nemůže být, protože každý z nás rozumí tomu, že žít pod lháři a podvodníky je prostě peklo. Tak asi takhle bych odpověděl v krátkosti. Když jsme se ještě pozastali nad tím <hým> přímým vlivem toho, těch náboženství na tu politiku, co byste řekl, že má společného desatero, zákony Šaria a Atora. Da, dají se tam najít nějaké společný prvky, nebo je to kompletně úplně jiný přístup? No, tak desatero to, to je starý zákon který nepřináší vlastně vůbec nic, protože takové desatero, jak jsem napsal v nějaké knížce, tak to je na úrovni nějaké vlčí smečky, že jo? Tam, tam, je potřeba říct především, že ten, ten blížní, o kterém se prostě mluví v Biblii, tak je myšlen samo sebou jako žít. To není myšleno všeobecně na každého člověka, na eskimáka, nebo černocha, nebo, nebo, korejce, jo? tak už tímhle tím je to značně desinterpretované, to desatero. No a potom je taky třeba vnímat, že právě, jak jsem řekl, že ta dharma Uh, ta dharma uh, mohamedánská a židovská je uh, velmi rozdílná, takže uh, tu, tu společ, to společné bych tady uh, příliš jako neviděl nebo nezdůrazňoval. Uh, uh, co, co, jste jmenoval kromě šarii a kromě uh, desatera? Co to no, bylo? Židovskou tóru. Židovskou tóru, no tak... Uh, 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 Kromě tendence, která je nám Čechům třeba zvlášť odporná, to znamená věčná roztahovačnost a, a snaha podrobovat si cizí národy nebo vládnout jim, že, která je v toře jednoznačně zdůrazňovaná, která je jako vlastně plná nenávistí vůči všem ostatním národům, tak je, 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 jasné, že ta tendence je obsažená právě i v tom, v každém vlastně chtonickém náboženství, takže tady i trošičku jako by to mohlo mít něco společného, protože i islám usiluje o to, aby se neustále rozšiřovala ta působnost a síla teda islámu po, po, celém světě. Ale jak říkám, je tam řada dharmických prvků v islámu, které se výrazně odlišují pozitivním nebo takovým, řekl bych, lištějším způsobem, než v tom židovství, protože to, to, židovství je kult prostě pána světa, pána krve, pána, pána těla a osudu a, a je jasně deklarováno, že že tenhle ten, bůh, tato ta síla se živí obětí, se živí krví a čím víc krve, tím je ten Jehova mocnější. Čili z hlediska indoevropské duchovní tradice je to, je to prostě čistě démonský učení, který je velmi, velmi nebezpečný a všichni ty hlupáčci, kteří dneska přestupují na židovskou víru nebo kteří fandí takovému druhu náboženství, tak jsou prostě hluboce v omilu a měli by se, měli by se zastavit. Samozřejmě, že jistá část lidstva vždycky byla a bude sympaticky nakloněná tady tomu tomu přesvědčení, že to znamená, já budu zabíjet a vraždit a lhát a podvádět, hlavně když mi to přinese bohatství a hlavně když budu moc vládnout prostě na zemi a to je největší štěstí a nic ostatního mě nezajímá. Jo. Tak, tak také všelijací tonici. Všude v Indii, v Malajzii, to, jako, to je společné, je potřeba to vnímat právě teologicky, jo, ne nějak osobně konkrétně. Takže to já považuji za, za velmi nebezpečné. A to zase řada prvků v tom islámu je teda ličtější a ušlechtilejší než, než v tom židokřesťanství, který právě otvírá tady tu pandořinu, skřínku kriminality. A, a, říká to posvátné můžeš, že jo? to je z toho slavného románu Steinbecka na východ vodráje. ráje, jestli jste si ho nepřečet, já už velmi, velmi doporučuju všem divákům, aby si to přečetli, tenhle, ten starý román, protože tam se tomu Steinbeckovi povedlo opravdu bezvadným způsobem popsat řekl bych, velmi inteligentně a velmi, velmi, zřetelně samou podstatu toho židovského směřování, kterému on teda víceméně fandí, ale zároveň kriticky se tam právě kouká na, na, tu, na tu část která přijímá tu kriminalitu jako přirozenost, kdy zlo je považováno za něco, co neodbitně patří do lidského osudu a do lidského rejstříku a všichni ti, kteří by to zlo e, nějakým způsobem chtěli vymítit nebo proti němu bojovat, tak jsou idealističtí pitomci. To, to by jako jsem e, prezentoval jako takovou stručnou charakteristiku toho chtonického světonázoru, jo, světonázoru že prostě tady je ten základní rozdíl. Čili tam je, taková, je takové heslo, které by mohl snad vyšknout asi takhle. Raději budu vládcem v pekle, než abych byl sluhou v nebi. Jo? A o tohle to tak trošku jde. Vždycky tyhle ty cynici, kterým je jedno, jako t, Madame Albright, že umře půl milionu iráckých dětí, že jo, protože nemají léky, nebo protože budou vozářený, uh, v nějakým, nějakým municí a tak dále, že jo, tak všichni ty právě tak konají pod vlivem tohodle toho nasměrování a nemají, nevědí nic o tom, z čeho z jaký podstaty vzniknul člověk, z jaký krásný ušlechtilosti se tady prostě zrodilo to vécké učení a všechny ty obrovské systémy, které do dneška ještě v Azii fungují, i když samo sebou jsou dneska velice napadány tím židokřesťanským chtonickým směřováním, což odpovídá dnešní době, kdy je schon za požitky a za konzumem jako nejvyšší hodnotou lidského života. Když, to, když, se podíváme do minulosti kamkoliv, tak vidíme, že tady byly tendence a kultury, které právě dokázaly se s letím rozporem vyrovnat a které právě svojí moudrostí a darmou Dokázali udržet toho člověka v nějakých mezích, které by zabránili nějaké katastrofy. Ale samozřejmě život tepe, život je bhava, to znamená, že všechno se rodí, stárne a umírá. Tak i všechny duchovní školy za sebou mají všelijaké cyklické krize které vlastně zlikvidovaly sílu a moc té myšlenky, ale je pořád ta myšlenka tady a ten věčný duchovní člověk je taky tady, takže stačí jenom otevřít oči a být trošku statečný a mohlo by se to zase zvrátit. To bylo krásný, <laughs> My jsme se to dočkali. <laughs> Ještě se trošku pozastavíme nad tím judaismem. Na alternativě hodně průběh informace, že bychom mohli vlastně to židovství dělit na určité dvě frakce, říká se Sionist, sionisti a Chasidi. Je to tak, díváte se na to taky tímhle způsobem. Um. Já tady bych do toho radši nevstupoval, protože je to takový bordel a chaos. Navíc, jak víte, tak se intenzivně věnuju právě té indoevropské duchovní tradici a učím sanskrt a, a, tak dále. Takže tady do toho bych nestekal. Nost. samou Samo že vím o tom spousta věcí. Ta je zajímavá věc je, že právě ten chtonismus jako takový, je vlastně taková, jak už jsem vysvětloval v předchozí tady, v předchozím povídání, je veden takovou zrcadlovostí, takovým jako duchem nápodoby. Dokonce gnostici v tom slavném spisu, tajný spis Jana, který se našel v Naghamadí ve trojnásobném vydání, tak ten právě označuje tam jako za největší tajemství, mystérium právě toho židovského náboženského usilování, ten duch nápodoby. Což je zajímavé v tom smyslu, že já to často, nebo už jsem to několikrát přidovnával, ten prostě ta síla tady prostě musí být, ta, ta spodní síla hada, nebo ta síla té měňavkovitosti, té elasticity, té schopnosti okamžitě aktuálně reagovat na změnu situace a tak dále, ta tady vždycky byla a vždycky tady bude. Je to jedna z podstat k tonismu a z toho důvodu, ale je to něco, co vlastně bortí indoevropskou představu člověka, protože to vlastně směřuje k bezcharakternosti. Jo? Kde bezcharakternost, to znamená přizpůsobivost, to znamená chameleonství, je tady považováno za, za velkou moudrost. A to, tak já právě říkávám, že když jsem přistane invaze Marťanů, tak my všichni budeme bojovat a padneme a zůstanou jenom Židí, protože druhý den, až se probudíme, tak všichni zazelenají a budou mít zelený tý karílka na hlavě a ty martěni je nerozpoznají. Takže z toho důvodu právě i ty židi, co třeba emigrují z Ruska do Izraele, tak jsou, tak jsou nakažený tím, tím rusáctvím, prostě tím slovanstvím. Oni mají v sobě už právě některé prvky, některé kvality, který ten pravověrný žid, který právě chápe, chápe tu elasticitu a tu mě, tu věrolomnost jako základní moudrost, tak už se mu to nelíbí, že tam to vře obrovský, že jo? a na to, aby jsem to mohl nějak opravdu seriózně hodnotit, tak bych tam musel několik let žít, v té Izraeli, tak nevím. Jo. Myslíte si, že v současné době má to náboženství ještě pořád tak velkou moc, že dokáže ovládat světovou politiku, a nebo je to obráceně, že ta politika určuje směr směr toho náboženství. No, tak to je velice zajímavá otázka. Jak víte, prezentoval jsem to tady na poslední, posledním povídání. A prezentuju to taky na svých přednáškách, tak já propaguji a hlásám že nejvyšší zákon společenský a tím pádem i politický a tím pádem i filozofický a náboženský je takzvaná, jak to nazývám, globální strategie autority. To znamená, že jsem objevil studiem historie, že tady jsou dva věčný póly který jsou prameny, prameny, a zdroje dvou světonázorových pohledů. Jeden, že je někde v té střední Asii, třeba v té severní Indii, a druhý, že je v Americe. A to souboj těle těch dvou pramenů, zdrojů, síly, tak to určuje všechno, co se na planetě děje. To znamená, že když je nemyslitelné například, aby třeba Američané si mysleli, že s tím svým chtonickým démonským systémem který navřezuje peníze nad člověka a jeho hodnoty, že by mohl zvítězit na celém světě. A zrovna tak by bylo velmi idealistické a nemoudré domnívat se, že třeba brahmanismus, že nějaký prabhupáda nebo nějaký nový budha by mohl jak se, se rozšířit a my, být milován po celé planetě. To, to je vyzkoušený tohleto. Prostě a jednoduše, když vládne někde třeba buddhismus, jako se to stalo tisíc let, že jo, tady v Ázii a vlastně až skoro u nás, protože zasahoval i do římské říše a stal se vlastně základem pro vznik toho toho křesťanství, toho pravého gnostického křesťanství, tak zkrátka ta chtonická parta, ta parta těch živočišníků, těch tělesníků, těch kriminálníků, těch desperádů, těch zlodějů, vrahů a podvodníků a kurev a, a tak dále, tak, tak strašně trpí, že zkrátka po těch tisíci letech je už tak prostě ten svět těhotný tím, hmm. aby, aby se něco stalo, jo. Jak říkal Havel krásně, aby zase se mohly odehrávat příhody, jo. Akorát jsme v závodce měli slyšet z Černé kroniky, ale to jsme neslyšeli, jo. Tak aby, aby se to zase dělo, jo. Že prostě svět je takový, že nic netrvá věčně, takže tady ta cyklika musí prostě probíhat. Tak, takže z tohoto důvodu nic netrvá věčně a nemůžeme si teda představovat, že jakýkoliv systém by tady Mohl ovládnout celou planetu. A ohledně toho, co kde vládne, tak vidíme jasně, že nemusíme tomu říkat náboženský systém, ale zkrátka druh mentality. Protože v podstatě druh mentality je něco, co vytváří říše, co vytváří právě stabilitu jistého kulturního prostoru. Takže tady ten druh mentality, Zabraňuje, zabraňuje, tomu, aby se jeden druh smýšlení, třeba toho chtonického nebo toho buddhistického, Mohl zmocnit celého světa. Jo. Je to takhle. V podstatě je to úplně stejný jako podnebný pásma od severního a jižního pólu. Tak stejně tak je to rozloženo mentálně, nebo nábožensky mezi tím indickým pólem a tím americkým pólem, kdy postupně jsou tady pásma, kdy se přesto. Jako po schodech můžeme dostat z jedné té kulturní oblasti do jiné kulturní oblasti. A to, že je to, za, že je to zahrnováno do nějakého náboženství, je jedna možná popisná varianta, ale je potřeba si uvědomit, že i v rámci jakéhokoliv toho takzvaného náboženství, jako je třeba židokřesťanství, tak to jsou desítky nebo možná stovky všelijakých církví a všelijakých skupin, které mají svoje specifické dármy. Něco podobného je i v, v islámu, kde jenom třeba v samotné Sýrii, že jo, je velmi těžké mluvit o, o jednom islámu, O jednom mohamedánství, když se tam tak obrovsky od sebe lišejí ty různé směry. Takže to je velice, velice složitá otázka, a, a, ale že by. Takže můžu na to odpovědět kladně, v podstatě s tím, že jsem vymezil to, co si myslím o tom formálním názvu náboženství. Prostě ty mentality, které žijou na prstenci té naší planety, tak určují tu politiku, určují všechno, co se v rámci teda té mentální říše jedné, té kultury může a co se nemůže. A je nepochybné, že protože země je kulatá a kruh prostě američani a indové jsou protinožci, že když se na to podíváme, tak nikdy nemůže dojít k tomu, že by zaplavila jedna ideologie nebo jedno smýšlení celou planetu. Já bych si docela přál, kdyby třeba buddhismus aspoň na tisíce let zase zaplavil planetu, protože to je velmi krásná, blahodárná duchovní škola, ale i kdyby to vydrželo tisíc let, tak to prostě musí jednou skončit, protože ta Spodní přirozenost tady vždycky byla a bude, a ta se nějakým způsobem musí projevit. Je to něco jako postava člověka, že jo, který taky je složený ze dvou půlek, kdy má ta horní polovina reprezentuje ten svět nad vodou, ten svět, který směřuje k nějaký ideji a potom tady máme ten, tu spodní polovinu, která je živočišná, která je prostě víceméně teda animální. Že jo? A ten člověk právě by měl tady hledat rovnováhu a najít si ale, jakým způsobem je možné k té rovnováze dojít. Takže, takže vy nesouhlasíte jako s tou teorií, že celý svět skrytě ovládají židozednáři? Ne, naprosto ne. To, to, to je úplný nesmysl. Tady je potřeba vidět, že ty, to židovství má přirozenou tendenci k tomu, Ovládat svět pomocí peněz a pomocí právě techtonické nauky, a že se jim to daří, o tom dneska nemusíme se vůbec bavit, ale že by ovládal celý svět, že by, že by ovládal islám, že by ovládal celé Rusko a Čínu, a, tak to si rozhodně nemyslím. Ale pro nás, židokřesťany, je to opravdu velký problém. To jako nepopírám, to, to je jasná věc. Vidíte budoucnost světa spíš v tom, že tady vznikne jedno jakési unifikované náboženství na pilířích těch současných? No, tak to je otázka, která navazuje na to, o čem teď si tady povídáme. Naprosto tomu nevěřím. Mnoho let o tom jsem přemýšlel, byl jsem i v kontaktu s všelijakými unitáři a podobně. Měl jsem dokonce pro ně i přednášku na tohle téma. Vzhledem ke globální strategii autority, vzhledem k podstatě světa, Kdy, kdy, tady ty, ty, světy jsou vždycky přítomny dva. Jeden ten věčný duchovní člověk s tím světlem poznání a druhý ten, ten svět vod nebo ten svět podvodnictví nebo ten svět ktonismu, tak tyhle ty dva systémy nikdy nemůžou splynout dohromady. Může se akorát stát, jako se stalo v případě žido křesťanství, že pomocí ducha nápodoby ten chtonismus napodobil skutečnou duchovní školou, to znamená tu védu nebo to gnostické křesťanství, a že svedl 100 milionů lidí k tomu, že údajně to je duchovní škola, i když vůbec duchovní škola to není, a že to je dokonce dobro pro člověka, což vůbec dobro pro člověka není. Jak jsem bytostně dneska přesvědčený s tím, co všechno jsem jako pochopil a co jsem přeložil tak je vyloučeno, aby se slily všechny tyhle ty tradice dohromady. To by znamenalo zhroucení kruhu, to by znamenalo prostě nějaké gravitační směřování do jednoho bodu, který by byl čistým peklem. A i kdyby k tomu v, nějaký, v nějakým kataklizmatu došlo, tak by to byla jenom dočasná, přechodná záležitost, protože ten svět potřebuje prostě tu rozprostraněnost, ten potřebuje tohle. A bez, toho, bez, toho, bez té hodnoty úplnosti, celistvosti prostě nemůže existovat. Ta, ta, ta teorie smíšení je právě teorie chtonická, která se o to snaží, to vlastně takhle já i chápu tu vaši otázku, protože třeba chtonismus v Indii se nazývá šivaismus, a shiva je právě nazývaný mantána, to znamená měchačka, míchačka, jo. A je to právě dobře znát, třeba Amerika je typická tím, že se snaží smísit všechno dohromady. Když se díváme na ty jejich dokumenty třeba, tak tam je to krásně znát. Dochází tam i ke smíchávání národů a různých ras, že jo? takže se tam, je tam pokus o to vytvořit právě toho takového univerzálního barevného člověka který je s městskou Angličana, Japonce a Ira a nějakého karibského obyvatele a Černocha a tak dále, že jo? tak to tam skutečně k tomu dochází, ale nemůže tomu celoplanetárně a trvalé dojít po celé planetě. Jsme teď ve stádiu konce civilizace, to je která civilizace vždycky končí rozmachem měst a městského způsobu života, kde právě dochází k tomu efektu té babylonské věže, k tomu smíchávání všeho se vším ale je to jenom přechodná dočasná záležitost, protože člověk takový být nemůže. On nemůže být prostě směskou. Člověk potřebuje ke svýmu životu opravdu to třetí oko, Potřebuje světlo poznání, potřebuje chápat pravdu, chápat čistotu, chápat úplnost, stoprocentnost, bez které se vůbec žádná lidská činnost ani no vlastně celý kosmos je tak zařízený, že prostě nějaká, nějaká směsice všech hodnot dohromady nemůže, nemůže fungovat. Jo? Tak, takže si myslím, že k něčemu takovému nikdy, nikdy nedojde. Doufám. Jak vy teď vidíte další budoucí vývoj lidstva? Skončí to teda to, nějakou tu apokalypsou, jak se říká, nebo, nebo to listvo dostane rozum a začne se vyvíjet nějakým pozitivnějším způsobem? No tak, tak vážná situace ještě nikdy nebyla, protože ještě nikdy nebyla celá planeta tak zglobalizovaná a zkomunikovaná. Dneska prostě nějaký dítě v Austrálii zakupne ochotník a my v Praze se to dovíme prostě taky, že jo. Tak, takže takhle propojený svět ještě nikdy nebyl. Ale vzhledem k tomu, co teda vím o historii, tak tahle ta propojenost nemění nic na železný zákonitosti a přirozenosti historie, který nám vypráví v tom krásném mýtu o Sofii gnostickém, o tom, že, že, zkrátka, když se ten taktonická síla vyčlení v domění, že může vládnout nad světem a v podobě tzv. spodní Sofie, které se taky říká, říkalo řecky porné a nemravnost, když začne vládnout světu, tak podle tohle toho mýtu po jisté době spatří ke své hrůze, jak ta její vláda dopadá, že je to katastrofa, že se plodějí statisíce nepovedených, miliony nepovedených jedinců, kteří se chovají jako kriminálníci, jako zrůdy, a že teda svět padá dolů do, do, totálního zániku, tak ona sama, i když porneja, i když spodní moudrost, která je prostě jenom takovou pišným pokusem o emancipaci všeho spodního nad vším horním, tak se z toho zděšení obrátí zpátky k tomu našemu otci a začne ho prosit, aby, aby, zachránil svět a sama začne ho vzývat a prosit o odpuštění, že se pokoušela sama řídit svět. A podle toho gnostického mýtu, o kterém nepochybuju, že sice byl stvořen někdy v nějakém druhém století před naším letopočtem třeba, ale má v sobě paměť a vědoucnost tisíců let lidské historie, tak by to mělo dopadnout. Takže že prostě až se ten zuřivý princ vybouří, teďko má armádu stovek milionů, miliard, Uh, uh, tak uh, všechno má svůj konec, takže se vybouří a uh, že zase uh, se všechno obrátí k dobrému. Tak jo, pane Kozáku, moc vám děkuji za dnešní návštěvu u nás ve studiu a budeme se opět těšit příště. Já děkuji za pozvání. Tak jo, děkuji za pozornost a užijte si zbytek prázdnin. Nasledanou.